Pozor. Mysleli si, že vypili alkohol, ale vypili 100% džus. Pojďte. Hej, oni opravdu dělí to chvíli. Hej, jděte jim do hlídám. Co chvíli. Na to je za... Ale to bude největší bravství, vole. Namrdání, jo, to kafe nastočí. On nastočí, pičo. Jestli mi potočíš pero. Jo, neboj se, já ti ho potočím klidně. I z boku. To víme tak. Jak líní. Jo, vyčuráme se, ne? Vole, toho černého nevidím. Sergeje vůbec nevidím. Vole, oni se opírají o ten plot. Tak jo, pičo, to nechce dělí. Já jdu tady. Ještě nechce čurat. Počkej na Vaška. Vašek, jo. Snaží se vychcat, ale mají s tím problém, fakt. On čurá, vole. No co asi bude dělat? Srát ty pičo? Srát můžu taky, vole. Hej, on se chce vysrát, ale nějak mu to nejde. Ne, chci se vysrát, vole. Já jsem ožralec, ale ty jsi to, vole. Ty jsi abstinent, ne? Ještě Vaška budu hlídat. Jo. Pojď, vole. Pojď Vašku, pojď. Jo, ale když se dorazit, a nejsem samotný. Já to nevěřil, že Sergej se to době. No já to jsem Sergej byl fakt ten volej. Ne, Vašku, to byl první ochu. Ty si to ani nepamatuješ, ani si to nebudeš pamatovat. Zatím ho a pojďme. To nejde, až to nejde. Oni tam dali, vole, nějakou sračku, co vůbec nekope, vole. Jednou bude kopat, neboj se, bude to. Ale já nevím, kde to kope, tam to je českované, vole. Gidelka tam je, vole. Už to vidím.